Takže čau, já jsem Lukáš a vítám vás u dalšího videa z Pokémon GO. A teď si akorát vybral se odměnu 50 coinů a dneska už vydávám tu soutěž, takže dneska se určitě sledujte, dneska večer kolem půlnoci by měla být na mým kanále vyhlášená soutěž včetně pravidel a všeho, co budete potřebovat. Takže určitě sledujte, já si ještě nechytnu Caterpie, přepnu na modrý účet, na ten netsklip, který už jde a bude spolu si to vymlátíme a ještě si něco během toho řekneme, takže určitě nikam neodcházejte. Udělám takový dneska po dvou dnech zhruba video, protože jsem myslím dva dny video nedělal. No nic, zase to opět nejde tam ten účet přes to, ale to nevadí, pak když se to vymlátím tím, ještě to tam dáme. S tím, že aspoň budu mít hol na dvou účtech, tentokrát toho no. Peníze. Tak, jdem to vymlátit z tohohle účtu a jak říkám, dneska vám vyhlásím soutěž. Teďko ještě jenom mám si něco uklidit a tak. A pak zhruba to natočím i s pravidlama a dám vám to na kanál. S tím, že počítám kolem, když bude hodně rychle internet a takhle, tak kolem půlnoci byste to mohli mít na kanál, nejpozději do jedny do rána. A pak už asi odstartujeme tu soutěž. S tím, že vám asi ve videu, nevím, řeknu, jak dlouho bude probíhat, ale asi ceny vám ještě neukážu, takže asi na ceny nečekajte. Nebo uvidím, protože opravdu nevím, jestli vám ty ceny už řeknu, protože on to nebude tak jednoduchý. Tak, výborně, nakrmíme. Teda chvilku vydrželo. Chytneme si aspoň jednoho Pokémona. Nebo dva, dejme tomu. A jak říkám, natočíme to. To měla být asi důležitá věc pro vás. A potom samozřejmě, to jo, dneska se točím tady u arény, jak už můžete vědět. A ještě ten kopereček, samozřejmě jsem furt plánoval, kdy odpalit jak, kde, co. Ale asi odpalíme, buď zítra, nevím, asi jo, možná buď zítra nebo ve středu, uvidíme. Bychom mohli odpalit kopereček slavnostně. Chtěl bych to asi odpalit přes den, abyste měli, aby bylo dobře to vidět, no uvidíme. A asi jenom kousek za vesnici půjdu. Výborně, je tam. Tak, že si chytne Caterpie. A já si mám ještě po stopy a pak se uvidí. Zkusím ještě zprovoznit ten účet. No nic. Opět to nejde, vidíte, už 50 coinů tady dorazilo vzadu. Očividně by to mělo být napsat i tady, ne? Jo, tady to máte přímo. Tady to máte, že pokud se mi vrátili coiny z Pokémonu, což je dobrý, protože to jsem potřeboval, přesně tak. Tak, hop. Tak vidíte, už jenom troška budu mít další level, no, což není úplně tak jednoduchý. Už ještě mi chybí nějakých 130 tisíc, ještě 1 300 000 do dalšího levelu. A pak ještě 2,5 milionu na další level, takže teoreticky asi 4 miliony expo, aby se dostal na 40. level, což je docela masakr. Docela je to už jako blázinec. Většina, co hraje se mnou, tam tak už to mají, takže jako docela mám co dělat, no, no nic. Já vyrážím. K Pokéstopě, když to doma zprovozním, tak přijdu vložit Pokémona, no. A potom. No, ještě tady jdem ty Pokéstopy sami, co je. Jakože tam nic není, to nevadí, vytočíme jenom. No to vytočíme, hotovo, no. A teď rychle jdu domů. Tady jdu rychle domů. Pustíme se do toho uklidu, až to uklízíme a pak vám vydám tu soutěž, ať se máte, ať můžete o co soutěžit. S tím, že ceny vám natočím asi zítra nebo ve středu. Během tohle týdne bychom natočil ceny. Nic. Opět tu nic není, ale to nám nevadí.
na vlečku do teploučka, uklízet a pak tu soutěž teda vám nachystám, natočím, ať máte co těšit s tím, že jak říkám, budou tam tři povinný takový tři povinný položky, které budete muset splnit pak určitě ještě další věci. No všechno se určitě dozvíte, takže jako to no. Se máte na co těšit, tak. Musíme valit, protože je docela zima a asi se s vámi rozloučím u tohle videa. Teď to asi zastavím a dávám to semka na kanál, takže jo. Vše se vám teda rozloučím teda a ahoj. A jestli vám tady to video líbí z Pokémonu a tak vám točit dál, tak určitě odebírejte, sdílejte, lajkujte, zvoneček. Píšte do komentářů, aby něco jste chtěli vidět a tak. A já se s vámi teda rozloučím a ahoj.